Se nám na plochu blíží vozidlo. Je to lehké obrněné vozidlo Iveco. V tomto případě se jedná o sanitní verzi. Přijíždí do prostoru objektu důležitého pro obranu státu k jeho kontrolnímu propouštěcímu místu a probíhá standardní postup. Řidič zastavil. Bylo všechno v pořádku, takže automobil pokračuje a ta druhá fáze kontroly bude spočívat v jeho důkladném prohlédnutí. To neznamená, že když se objeví spojenecký nebo automobil, který je sanitní, nemůže představovat nějaké potenciální nebezpečí. Proto musí být prohlédnut. Všimněte si, voják obchází pomalu automobil se sférickým zrcátkem a kontroluje podlahu vozu ze spodu, co tam být nemá. Voják je jištěn svým kolegou, nyní kontroluje i strop. Není prováděna jenom vně vozidla, ale bude nutné prohlédnout vozidlo, byť jde o sanitní vůz, i zevnitř. Omlouvám se, že vstupuji do ukázky AZ Pardubice. Je potřeba, aby hasičská AVIE, která stojí v prostoru německého tábora, číslo UO6226, okamžitě přeparkovala. Opakuji. Výcviku a zabezpečení bojových úkolů ozbrojených sil, ale v tomto případě jedná se o speciální sanitní vůz. Vozidlo je určeno k převozu jednoho ležícího pacienta, je vybaveno defibrilátorem, přenosným ventilátorem, kyslíkem, zdravotnickým batohem, prostě vším, co dokáže udržet zraněného vojáka při životě. Osádka vozidla je složena z řidiče, lékaře a zdravotnického záchranáře. Vozidlo, které vidíte, patří agentuře vojenského zdravotnictví. Jejíž velitelství se nachází v hradním nástražným výbušným zařízením, anebo vlastně jeho přední část. A všechno, veškerý prostor je uspůsoben pro vás, abyste měli dobrou představu a dobře viděli. Ve skutečnosti by se veškeré ukázky boje, ať už to, co vidíte, anebo ty, co uvidíte, k objektu, vozidlo, které bude muset být podrobeno také stejné prohlídce jako ten sanitní vůz. Postup je naprosto stejný, řidič je vyzván k zastavení. Ovšem vyserá spolujezdec a to je situace, která není normální. Nedbá povelu a pokynu vojáka strážícího vjezd, naopak snaží se s ním vést nějakou komunikaci a snaží se nějakým způsobem dostat dále do objektu. Ovšem teďka vyskakuje ze zadní části vozidla ozbrojenec, který napadl strážného a vzal ho v podstatě jako rukojmí a živý štít. Útočníků vyskočilo několik a začíná dohadování s ostrahou odosu. Velitel samozřejmě vstupního kontrolního propouštěcího místa okamžitě při takovéto nenormální situaci zalarmuje své velitelství, které reaguje a posílá na ohrožené místo posilu. Samozřejmě to chvilku trvá, takže je na veliteli kontrolního propouštěcího místa, aby zachoval chladnou hlavu a v tomto případě je nejdůležitější záchrana života toho jeho kamaráda, který je držen jako živý štít, ale zároveň nesmí ty útočníky pustit do nitra objektu. Takže potřebuje získat čas. Nyní se situace mění, jeho kolega je zavražděn a granátem vhozeným na postavení kulometného hnízda je vyřazen jeden z kulometů.
Útočníci zahájili masivní palbu, která je opětována a snaží se proniknout do objektu. Zatím jsou síly v podstatě vyrovnány, do boje se zapojují ruční palné zbraně, ale situace se začíná měnit. Objevuje se posila, která je přivezena nebo přiletěla vrtulníkem Mi-171 Ash. Z vrtulníku vyskočí posilové družstvo a zahájí palbu na útočníky, kteří napadli. Dostali do velmi nevýhodné situace, protože čelí palbě ze dvou směrů. A vysazení vojáci stabilizují postupně situaci. Přijíždí další posila, která je přivážena do boje. A výrazným způsobem mění situaci. Vozidlo Kaiman je určeno k plnění bojových a speciálních úkolů v sestavě výsadkového praporu, může být přepranováno také vzduchem nebo vysazeno na padáci, po případě z vrtulníku. Postaveno na upraveném podvozku Land Rover, ovšem nikdo zatím netuší, že i útočníkům přijede posila. Ta se objevuje v dolní části. Je to jiná váhová kategorie, než je průzkumný automobil Land Rover Kaiman, takže situace se výrazně mění v neprospěch obránců. Bojové vozidlo pěchoty vysazuje desant, který se ihned zapojuje do boje. A hlavně hrozí smrtelné nebezpečí v podobě kanónu BVPčka. Z Land Roveru vyběhl voják, který vystřelil tarasnicí Karl Gustav, ovšem tarasnice, která by za předpokladu, že trefí bez problémů bojové vozidlo pěchoty, zničila, minula. Nyní pokračuje palba, to bojové vozidlo pěchoty drží vojáky na distanc. Se nemůže moc vystrkovat, protože by byl velice rychle zničen. Ovšem další přivolaná posila přijíždí, je to vzadu, blíží se na bojiště kolový obrněný transportér Pandu automatického kanónu, také protitankové řízené střely, a významnou měrou se zapojí do probíhajícího boje. Začíná pálit, tím jeho hlavním úkolem je zničit nebo vyřadit z boje bojové vozidlo pěchoty. Vojáci vyskakují z panduru a zapojí se do boje. A vojáci začínají ovládat situaci. Nyní dostala bojové vozidlo pěchoty, dostalo zásah a je vyřazeno z bojiště, prostor bojiště. Vojáci nyní podporováni palbou z panduru začínají pomalu ovládat situaci a vyřazují z boje útočící jednotku, která napadla kontrolní stanoviště, kontrolní propouštěcí. Celá situace se výrazně změnila. Poslední. Objekt pro důležitý pro obranu státu, respektive jeho vstupní část, byl uhájen a vojáci začnou pomalu postupovat, aby případně mohli zjistit, o jaké útočníky se jednalo. Mějme na paměti, že pořád ještě může nějakým způsobem zasáhnout to poškozené bojové vozidlo pěchoty.
které sice bylo zasaženo, nicméně nebylo zničeno, takže je zapotřebí velké ostražitosti. Aby bylo zabráněno zbytečným ztrátám, dopředu najíždí pandur, který bez problému by odolal případným střelám z ručních zbraní. Následuje Land Rover Cayman a obě vozidla zajišťují prostor. Tak, ukázka nám končí. Děkujeme. Vypátrat uniknuvší bojové vozidlo pěchoty. Nyní najedou bojová technika, která se ukázky účastnila. Jako první přijíždí kolový obrněný transportér Pandur. Je to transportér, který má náhon na všech 8 kol. Jeho hlavní zbraní je 30 mm kanon Bushmaster a sekundární zbraní je kulomet. Povšimněte si těch krabic, které jsou po levé a po pravé straně toho kanonu. V té levé jsou dvě protitankové řízené střely a v té pravé je munice pro 30 mm. 30 mm kanón. Vozidlo je plně obojživelné. Za ním následuje bojové